Ahoj, Adam sice nový kamera nenašel, ale dneska jsem tu já, Erik, a společně se podíváme na mý oblíbenou siluetu, a to jsou Nike Dunk. Ještě než začneme, tak vám připomenu, že pokud na našem YouTube účtě bude do konce prázdnin 35 000 sledujících, tak náhodně vybereme 3 z vás a jeden šestlivec dostane od nás Yeezy, takže pokud chceš vidět víc, tak jdi dolů do popisku videa, tam najdeš úplně všechno. A pokud ještě si nás nesubscribenu, tak to udělej. Silueta Nike Dunk vyšla poprvé v roce 1985 a za jejím designem stojí Peter Moore, který designoval i notoricky známý Air Jordan 1. Když se na to podíváte, tak ty siluety jsou si dost podobné a není to náhoda, jelikož celý design Nike Air Jordan 1 vychází v podstatě z Dunků. Jejich původní jméno bylo College Color High, a vyšlo dohromady 12 siluet a každá byla v barvách nejdůležitějších amerických univerzit, takže každý fanoušek univerzitního týmu mohl mít svoji barvu. Celý release se jmenoval Be True to Your School a společně s botama, kterých, jak jsem již zmiňoval, bylo 12, vyšlo i oblečení, takže se jednalo o poměrně velký release. Zároveň se jednalo o první release od Nike, kde Nike použil křiklavý barvy na basketbalové boty. V 90. letech se této siluety chytli i skejťáci a kvůli tomu v letech 98 až 2000 vycházeli Nike Dunk s nylonovým jazykem, který byl mnohem pohodlnější pro skejťáky. V roce 2002 Nike přišel s první skejtovou siluetou od Dunku a to byly Nike Dunk SB. Tohle je konkrétně jeden z modelů, který se jmenuje Flamingo, je to konkrétně můj oblíbený model, který je můj. A bota jako taková byla přizpůsobená skejťákům, takže má tlustší jazyk, trošku užší podrážku a celkově prostě lepší poskytování než klasický dunky, který byl určený spíš na basketbal. Kromě high silhouette se dělají ještě midi a low. V roce 2005 vyšel notoricky známý Nike Pro Low SB Pigeon, na který se podíval Jeff Staple s jeho značkou Staple. A jednalo se o úplně první medializovaný release, kde lidi kempovali před storem, a byl to samotný počátek pro sneaker komunitu a kempování před ochorama na major leasy. Dneska ta bota má cenu okolo 7000 dolarů, takže se o tom můžete udělat obrázek. Jako další ze vzácných Dunk siluet bych uvedl Paris, který momentálně stojí něco kolem 10 000 dolarů. Dál tam jsou Freddy Krueger, Denim a nebo taky Yellow Lobster, všechny se pohybují okolo 5000 dolarů. V dnešní době je to už velice oblíbená klasická silueta a vyřádily se na ní značky jako Supreme, Pigal nebo třeba návrhář Ricardo Tisci. A pro mě je to jedna asi z mých třech nejoblíbenějších siluet a mám jich doma asi 6 nebo 7. A jak už jsem zmiňoval, tohle jsou tzv. Flamingo, který vycházely v roce 2015, možná opravdu mě někdo. A jsou celý z takového broušeně trhaného samiše s modrou podrážkou. Ani už v nich neskejtuju, protože bych se zničil, ale jako na skate jsou úplně skvělý, protože vám chrání chodníky. Tohle je ode mě všechno. Pokud se vám video se mnou líbilo, tak nám napište do komentářů, kdybyste mě chtěli vidět v dalších videích. Další video vyjde za 14 dní a pište nám do komentářů, jakou siluetu bychom měli rozebrat příště. Peace.